Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Dnes jsme po delší době zavítali do dalšího jihočeského města. Tentokrát jsou to Netolice, 25 km od Českých Budějovic. Město, které má asi 2600 obyvatel a patří mezi jedno z nejstarších měst v Čechách vůbec. Začínáme u sousoší Jana Nepomuckého a jdeme si prohlídnout, co všechno tady v tom krásném starém městě uvidíme. Dominantou náměstí je samozřejmě radnice. Také muzeum, které se nachází v Rožmberském paláci. Uprostřed náměstí je krásná kašna a už jsme viděli i sousoší Jana Nepomuckého. Informační centrum města najdete hned vedle radnice na náměstí v muzeu. V Netolicích můžeme navštívit kostel Nanebevzetí Panny Marie a kostel svatého Václava. Jedno z nejstarších míst v Netolicích, Hrádek pod rybníkem Mnich, mělo svou funkci správní a zřejmě i obranou a do dnešní doby se zachovaly už jenom části hradeb. Netolice jsou raně středověké hradiště. Nachází se v nadmořské výšce okolo 450 metrů a jeho zbytky jsou chráněny jako kulturní památka. Část opevnění hradiště byla archeologicky prozkoumána a rekonstruována v rámci Netolického archeoparku s vyhlídkovou věží. Historické jádro města je městskou památkovou zónou. K obci náleží osada Petrův Dvůr. Netolice jsou obklopeny řadou rybníků. Toto je rybník Mnich, jedna z dominant Netolic.
V Netolicích se protnuly osudy dvou slavných rybníkářů, Štěpánka Netolického a Jakuba Krčína. Dva kilometry severozápadně od města Netolice je renesanční zámek Kratochvíle. Patrová vila byla využívána jako lovecké letní sídlo. Zámku chceme věnovat samostatný díl. Město Netolice je proslulé chovem tažných koní a v okolí města je několik rančů s chovem koní. V podhradí zámku Kratochvíle je postavena dostihová dráha. V těsné blízkosti Netolic je i tento autokemping a rybník Podroužek. Netolicemi prochází řada značených cyklistických tras. Jsou tady dva naučné okruhy Netolicko. Jeden malý prochází středem města, jde po místních památkách, a ten velký zase po krásách okolí Netolicka, zámek Kratochvíle a až samotný Lomec. Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát Netolice a okolí. Samotné město nabízí řadu historických zajímavostí a určitě samo o sobě stojí za to. A naopak jeho okolí řadu turistických tras, značených cyklostezek a možnosti aktivního odpočinku. Takže neseďte doma a vyražte na další Jihočeský víkend. Těšíme se příště na viděnou.